Ahoj. Takže já vám představuju naší čarodějku Esmé. Tak, Veruško, pojď sem. Vím, že není to taková ta typická kráska, ale to ani teda nebyl úmysl. Já jsem chtěla, aby byla taková prostě hodňoučka, miloučka. Budeme jí učit hlavně lektvary. Takže to jsem jí sem i dala, dodavatel lektvarů. Jinak je to knihomolka, miluje přírodu a je gurmánka. Takhle jsem nám ji oblíkla, takže na den má vlastně takhle dvě ty možnosti. Pak ji máme takhle, to máme jako formální, sportovní, na noc. Na večírek, to jsem si říkala, že by se holka mohla trošičku odvázat. Pak takhle plavky a na zimu. Tak. A ona nebude teda bydlet sama, to už jste si určitě všimli. Ona bydlí s babičkou. Tak, to jsem si říkala, že z ní uděláme takovou babičku, jakože čarodějnou babičku, ale ona teda čarodějka není. Ona čarodějka není, její dcera byla čarodějka. Ta vlastně, ty se narodila Esmé. Tak. A její maminka, vlastně dcera týhletý Elis, tý babičky, tak ta se ztratila, ta někde zmizela. Takže naší Esmé vychovávala tahle ta čupr babča. Tak. No. A ta teda miluje kočky. Jak jinak, že jo, v čarodějnické rodině, takže máme tady i kocourka. Je pořádná, to aby se na nás nezlobila, že bude muset uklízet. Jo, a vypadá to, že se zlobí už teď. Jo, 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 vyjádřila se k tomu jasně. Dobře. A máme teda aspiraci kurátorku sběratelství. To si myslím, že by se u ní mohlo teda hodit. No, a pak tady máme Rintintina, našeho čarodějného kocourka. Prostě černá kočka u čarodějky musí být. To si myslím, jakože bez toho by to ani nešlo. Tak jo, tak já myslím, že ji pomaličku půjdeme nastěhovat. Glorny, Julius. Takže jo, jsme nastěhovaný. A prší nám holky, že jo, no, ale za to já nemůžu. Takže zlatíčka, budeme to tady muset trošičku předělat. Takhle by to asi nešlo, takže já sem jenom v rychlosti hodím dvě postele. Šup. Jo, tady. Postýlky. No a dáme jim tam. Tady ty čarodějný teda. To bychom možná mohli, že jo. Takže jednu. Tak a ještě tam dáme druhou. Pro naší Esmé. Tak, určitě to bude chtít něco pro kocourka. Tady máme mazlíčci. Mohli bychom dát asi tohle, že jo? Ať to nedoplňujeme každou chvíli. Pak budeme určitě potřebovat záchudek. Vezmeme třeba tenhle, dáme ho teda asi sem si myslím. Takhle do koupelky. No a pak už jenom nějaký ten pelíšek pro broučka a bude to. Ten mu dáme takhle sem. Tak. Já si myslím, že zatím hotovo, potom nějaký to dodělávání baráčku možná udělám za kamerou, ať vás s tím neobtěžuju, protože víte, jak to stavění u mě je. Tak. Takže, holky, potřebujete něco, nepotřebujete něco, ukažte, i když já se podívám na tu aspiraci. Vydejte se do kouzelné říše a naučte se recept na lektvar. Vidíte to, teď my nutně potřebujeme ještě ten. Kotlík. A kde to může být? Někde ve vaření? Je to možný? Že bychom to měli někde tady? Ne, tak to bude někde úplně jinde. Tak počka, dáme si tam kotlík. Však já ho najdu. Tak, ukáž. Jo, to bude tohleto. Tenhle je za 800. A tenhle je za 1300. A v čem je lepší? Já si myslím, že ono to bude asi úplně to samý, že jo?
A takhle na začátku asi nechci moc utrácet. Takže my si vezmeme takhle tady ten klasický kotlík, takhle jim ho sem dáme a nějak to dopadne. Tak. Babička, ta by mohla něco uvařit. Hele, ať máte něco navařeno. A ať se vůbec naučíš vařit, tak pojď. Ty se skamaratil s naším Rintintinem. Tak, jinak babička, no, ty prostě zmizela dcera, chuděrce. Vůbec netuší, kde ji má, takže vlastně Esme vychovávala ona. A já si myslím, že babička by strašně moc chtěla, aby Esme tu její dceru našla. Ale Esme se na maminku tak trochu zlobí, že zmizela. Takže nevím, jestli ji vůbec bude chtít najít. Uvidíme. Tak. Babi, prosím tě, potom to tady doplň. A já myslím, že my stoprocentně pojedeme do kouzelní říše, protože bych se tam chtěla podívat, kdo to tady je. Že bychom se jako i trošičku rovnou seznámili. To bychom mohli. Hele, s kocourkem si popovídáš potom. Pojď se seznámit, prosím tebe. Je, hele, a tady budeme moc potom rybařit. To si myslím, že zařídí babi. Je, a jak tady naráží ta voda, že jo? Ty brďo, to je splav. Moc hezký. Ježíš, hoří! Babi! Babi, co nám to děláš? Prosím tě, co mi s tebou vyvedem? Ale prosím tě, uhas to. Dobře, babi. Babi. Dobře, tak já myslím, vidíte ten její výraz. Já si ji vyfotím. A já si myslím, že naše babi není žádný ořezávátko. A... že si asi dokáže poradit za každé situace. No, tak super. Tak se nám teda hned na začátku vydělala, koukám. Takže, pojď sem, prosím tě. Tak, jsme si tady trošičku popovídá. Řekni vtip, jasně. Probíruj nejnovější knihu, to můžeš. Imituj někoho, super. A mně teda přijde, že mluvěj hodně nahlas, takže já možná si to tady ještě trošičku stáhnu. Kde to máme? Hlasy. Tak, já je trošičku snížím. Tak. A snad to bude lepší. Třeba to slyším jenom já moc hlasitě a vy ne. Uvidíme, jak to bude vypadat ve videu. Zambou. Tak, probírej vybranou kuchyni, jasně. Tak, a prosím tě, já jsem strašně zvědavá prostě na tu kouzelnou říši. Tak pojď, kudem. Já jako vím, že v těch videích už jsem to sama několikrát viděla. Ale naživo si myslím, že to potom je úplně jiný. Tak, super, jsme tady, takže já se trošilinku rozhlídnu. Jo, a měla jsem pravdu, ono sice ty videa, oni vám to tam všichni ukážou, ale když potom máte možnost to vidět prostě takhle naživo, sami si na to koukat, na tom monitoru, tak je to přece jenom trošku jiný, takový hezčí. No nádhera. Jako ten svět je prostě hezký, no, co si budem, to se jim povedlo. Takže, Beruško, my musíme najít někoho, kdo tě bude učit. Tohle není učitel? Já budu tak trochu zmatená, protože já jsem moc těch videí na ty čaroděje neviděla, protože jsem věděla, že si je budu chtít koupit. Jo, a ty nám rovnou odlítneš. Dobře. Já jsem věděla, že si je budu chtít koupit, takže jsem viděla vždycky třeba jenom první dva, tři díly, to, co už jsem stejně věděla. A pak už jsem to nijak nehrotila. Tak, pojď sem. Proč experimentovat? A hned se podíváme na ty lektvary, vlastně, jakýho učitele my, že to máme hledat.
Sem, když se koukneme, tak vlastně nic neumíme, že jo? A ta čarodějná kniha taková, ta je kde? To se nám ukáže, až se něco naučíme, nebo jak to tam je? No, tak na to, že jsem, ale to už je dávno, co jsem nějaký ty videa na to teda viděla, jo. Takže, jo, tady, otevřít knihu kouzel. Praktická magie, nezbedná alchymie a neskrocená. A my teda nás se týká asi ta alchymie, že jo. Takže, já najdu někoho na tu alchymii. Teda, když zjistím, jak se z toho odchází, jo. Tak, pojď to prosím tě zkusit. Ty jsi na kterou magii? Ukáž. Nezbedná, dobře, takže tebe ne. A já se jdu hned podívat po tom, koho, že mi to vlastně potřebuje. Husky. Šikulka. Jo, dá to práci, viď. Já si myslím, hala. Já si myslím. Já jsem se na tohle tak těšila prostě, až si budu moct ty čaroděje zahrát. A pořád jsem si říkala, až na ně bude sleva a tak, že jo. A jsem ráda, že se konečně povedlo. Jo, to je teenager. Nevypadá jako. Řekla bych, že je pomalu starší jak naše Esme, ale dobře no. Hala, prosím tě, ty hlavně tady experimentuj. Tě, ne, ne, nepovídej si. Experimentuj. Tak co, přišla jsi na něco? Jak to vypadá? Jasně, špetka stačí, viď? Dej jí to krásně nahoru teda. Dá to práci, viď? Ona naše Esme je taková, jako že bude chtít lidem pomáhat. Jako její představa si myslím, že je taková, jako když někdo bude potřebovat pomoc, že přijde do té její chaloupky rybárny a bude chtít lektvár na to a na ono. Já teda vím tenkrát, když tenhle balíček vyšel, že si všichni stěžovali, že ty lektvary málo vynáší. Tak jsem zvědavá, jestli to tak zůstalo nebo ne. A co by to dělalo, kdyby jsme to prodávali přes plopsy. Uvidíme. Siminka Esme objevila nový recept na lektvar a nalila vzorek do lehvičky. A jaký lektvar? Prosím tebe, to nám tady píšou. Nepíšou. Tak ukáž. Lektvar naplněných potřeb. Tak, to si myslím, že ten budeme asi vařit hodně často. Hele, a teďka přestaň experimentovat a my najdeme toho učitele, který se nás týká. Ty jsi kdo? Ty jsi nějaká Minerva, dobře. Ty zatím nic. Ještě jedno patro tady je. Jo, je. Ale nikoho nevidím. Tohle je kdo? Takže to taky ne. Já tady nevidím žádného učitele, který by jako nás mohl učit. Hele, a kdo je tohle? Ukaž se. A ty se mně nelíbíš. Ty se mně nelíbíš. Hele. Tak, my si tady budeme zatím ještě kutit. Ještě něco zkus. Hele, prosím tě. Prohledej knihovnu. Hledat knihy kouzel, to můžeš. Tady se taky koukni a tady taky. Tak. A potom bychom si taky mohli jít nakoupit, že jo, do té uličky. To je krásný takhle ten krb. To všechno tak krásně udělali s těma krystalama prostě. Fámul. My si ho můžeme vzít?
Ne, nemůžem. Dobře. Už jsem normálně myslela. Hele, dej rychlej, zberuško. Tak. Co to? Co se děje? Slyšíte tu hudbu? Děje se něco? Něco jsem prošvihla? Děje se něco, o čem nic nevím? Hele, ne, tak to asi patří hudba prostě k tomuhle. K tomu, že tady vůbec jsme. Tak hledej. Nic si nenašla. Hele, to nevadí. Jo, našla. Kniha lektvarů nevolnosti. Hele, tak pojď, studuj. To se nauč, i když si myslím, že zrovna tohle teda tak často připravovat nebudem. Ježíš Maria, však je ta knížka větší jak ona. Shanishi Galarga. Jasný, už to chápeš všechno, viď? Tak, pojď. A já se podívám po tom učiteli, ale já tady fakt nikoho nevidím. Ale oni by tady přece všichni měli být. Jo, tady někdo trénuje. Minerva, dobře. Hele, tady je jeden, ale to je praktická magie. To nechcem. No. Vidíte ho někde? Já je nikde nevidím, ty další. Ty seš, myslím, přes co? Jo, neskrocená magie. No, tak už jsme objevili tři a potřebujeme toho čtvrtýho, no. Tak to jsem prostě celá já, jo. Dobře. A se dívám, jak se dívám, tak prostě toho čtvrtýho nikde nevidím. No, tohle je nezbedná, tam to bylo neskrocená, že jo? A ten byl přes praktickou. No, a to, co my potřebujeme, tu alchymii, tak prostě ten tady nikde není. Jsi kdo? Který je přes tu alchymii? A tady žádný jiný není, který by měl nad hlavou ten znak. No, prostě není. No, nevadí, to vyřešíme. Najdeme ho příště. Prosím tě, nauč se rychle to kouzlo. No, tak už tady mám dva u sebe. Hra si asi myslí, že je nedokážu najít, ale toho, koho potřebuju, mi sem nepošlou. Dobře. Tak, šup, nauč se to, prosím tě. Ale já jsem myslela, že tady ten taky učí. Ale nemá to nad tou hlavou. Nebo si to pletu? Nevím. Hele, nevím. Tak, naučili jsme se nový lektvar, který ani moc používat nebudem. Dojde se na záchod. A jdeme nakupovat. Takže, prosím tebe. Dulánská louka, to asi ještě ne, hele. Tohle vede kam? Do zahrady? To taky ne. Tak to třetí, jo, prosím. To je tady? Jo, kouzelná ulička, pojď. Tak, šu. Budem trošku nakoupit. Kde seš? Ty už seš tam, viď? Dobře. Tak. A ne, já už to nechci zrychleně. Tak, pojď sem. A koupíme si určitě hůlku. I když nevím, jestli my budeme klasicky čarovat zrovna s Esme, ale já myslím, že něco by se naučit mohla. Aspoň takovou tu obyčejnější hůlku. Prastará dřevěná, že by kostěná. A tahle je hůlka astrální tvorby. Tak možná ta by se k naší Esmé hodila nejvíc. Kniha kouzla Chladus. Kniha lektvaru naplnění potřeb nepotřebujem, umíme. Kniha lektvaru o kouzlující aury, tak to potřebujem prostě. Protože to je něco, co určitě využijem. Orb Famula Havran. A
Orb Fámula Siksamská sova? Bílá. Co by se nám k ní hodilo? Možná ta sova, že jo? Hele, vezmem tu sovu. Vezmem sovu. A musíme to hnedka vyzkoušet prostě. Ukáž. Kouzelně se propojit s Fámulem. Bubo, no proč ne, hele? Klidně se můžeš jmenovat Bubo. Tak ukáž. Jak to bude vypadat, když se propojí? Jo, aha, my teď musíme asi něco udělat, že jo? Vyvolat ho. Šup. Ach jo, se mnou to nebude jednoduchý. Fámulové. Vyvolat. Tohle je kdo? Jo. Hele. Přestaň se s ním bavit. My chcem vidět Fámula. Jasně, Bubo. No wow! Taky jako ten je krásný. Jezus, Bubo. A on má jakože očička drahokam. A víte, jak se mu třpití ty pírka prostě. No jo, jsem ženská, no. Prostě co se třpití, tak je krásný, že jo? A já myslím, že se k ní prostě hodí. Já se je musím vyfotit. Já prostě musím. To jinak nejde. Dobře. Co máme v dalším obchůdku? Hned se koukneme. Koupit košťata a krystaly. Dobře, to bychom taky mohli. Co bychom to byli za čarodějku, kdyby jsme nelítali na koštěti, že jo? Když prostě jako si to užijí, tak se vším všudy. A možná vezmeme takhle i nějaký ty krystaly, protože si myslím, že se nám budou dost hodit. A já mám pocit, že tady se ta nabídka obměňuje. Takže tak. Kouzelný mop. No tak ten fakt nechci. Klasické dřevěné koště. Tyjo, a nic mezi tím? Něco hezčího by nebylo? No ale jo, tak teda tu klasiku, když jinak nedáte, hele. A tady prodáváte co? Přísady do lektvaru, no tak tam musíme taky strašně nutně. Tam musíme úplně hrozně nutně. Takže jasně, brambora, aspoň jednu si i zasadíme. No to dračí ovoce, to je pálka. Ale to koupíme jenom jedno a to si teda zasadíme. To jinak nepůjde. Exotická zlatá rybka, dobře. Florium, dobře, ale jenom jedno. Jabka dvě, nebo tři a jedno zasadíme. No, losos, dobře, petržel. Skalárka, dobře a získanit. No, takže já myslím, že je hodně, hodně dobře, že jsme babičce dali tu aspiraci sběratelka. Ta kurátorka, protože ta teda bude muset asi sbírat o 106 kurák. Je, tohle je taky krásný. Ach jo, celý je to tady krásný. Hele, ale Beruško, pojď. A zkusíme, jestli najdeme přece jenom toho posledního učitele, kterýho já nemůžu najít. Koukneme se, jestli tam je, nebo není, nebo jestli já jsem jenom slepá. Což si myslím, že je nejvíc pravděpodobný. Když tak mi pro boha potom řekněte, jestli tady byl nebo nebyl. Že to je on. Ne, to je praktická magie. No, tak já teda nevím. No, tu jsme předtím viděli taky, že jo, prostě. A ten blonďák. Ale to poslední. Je vůbec čtvrtý učitel? Tyjo, ať tady nehledám někoho, kdo tady vlastně není, že jo? Že my se to máme učit tím experimentováním. Já jsem si totiž původně myslela, že tohle to je učitel, ale tak zjevně ne. Takže jo, takže my se vrátíme domů. Co myslíš, Beruško? Vrátíme se dom, zkusíme, jestli nám to půjde na koštěti, hele. Vždycky použít košťata. Jasně. A pocestujem domů. Ukáž.
Ukaž, jak poletíš. Na to jsem hrozně zvědavá, jak nám to půjde. Ukaž. No wow. Dobře. No a jdem dom. Takže jo, jsme doma. A je, a my se ale vlastně můžeme asi vracet přes ten krystal, že jo? To budu muset doladit, ať chudák Esmé nemusí takhle lítat pořád. Babi, neuvěříš, co všechno ty se budeš muset naučit. Kde to jsme? Kde to zase jsem? Kam jsem to šla? To je bar? A já jsem chtěla domů? Já jsem opět zmatená. Jo, takhle. Já jsem se přepla na babi a babi se rozhodla, že půjde do baru. Dobře. Babi, to fakt? No, i když proč ne. Tak se podíváme, jak to vypadá v tom baru, co tady je. Takže, babi, přidej se tady ke hře. A seznam se, prosím tě, s paní učitelkou. A možná by si mohla zkusit vyzvědět, jestli neví něco o tom, kde je ta tvoje zatoulaná dcera. Protože, jak víme, babi to prostě bude chtít zjistit. Jo, ten už je tady taky. Takže, babi, pojď si zahrát. Seznam se. Tak, upřímný kompliment, co by ne, nadšeně vyprávěj o kočkách, to by měla jako správná čarodějka s tebou souznit. Jo, zase tenhle. Já mám furt pocit, že by to měl být učitel, nevím proč. Já teda už je to dávno, co jsem viděla nějaký ty videa na Říši kouzel. A ani se jako nechci jít dívat a moc si to osvěžovat, protože si to chci objevovat sama. Ale jediný, co mě když tak dejte vědět. Jste jeden učitel, druhý, třetí, že jo? Jestli se pletu, anebo jestli jsem tam měla prostě chybku s tím letím. Tak, veselou historku. Probírej zájmy, jasně. Tady se taky pořádně seznám, ale ten vypadá teda trošku... Ne, to není on, kdo je naštvaný, to je ona naštvaná. Tak jo, já to tady pomaličku ukončím. Esmé i babi jsme poznali. Každá má úplně jiný cíle. Každá má jinak ten vztah s tou maminkou, která zmizela. A uvidíme, jak to všechno dopadne. Takže jo, ahoj.